Martin Gatnár, teď ale souboj s Suchánkem a Patrik Suchánek otevírá skóre po Vítové rychlý komando, ještě 12 sekund. Tak uvidíme, co Vítkovice myslí. Zubek pálí a je vyrovnáno. 5.22, 7 sekund. Vína je pod tlakem a nakonec velká chyba v prémalé proslavě. No a senzačně prohrál s Olomoucí 2-5 a prohrál poprvé v sezóně, tak teď ale chyba, po které Tokoš Bína, Tokoš dobré pozici a Mladá Boleslav nedovedení v čase 20. Martin Gatnár hledal Lukáše Hajka v dobré pozici, ale nedokázal ani dostat, co teď znovu tvrdý souboj a je vyrovnáno, protože Štěpán teď v dobré pozici Hubálek, no a Vítkovice bleskově otáčení skóre. Bína, teď vyčkávanou s Lukášem Součkem a je vyrovnáno. Čas je zase OKTAGON, která má dnes turnaj premiérový v anglickém Manchesteru. Martin Gatnár a je to gól. Martin Gatnár. A je vyrovnáno. A opět pochybujeme. Gruber, ten ale ztrácí, teď Hájek v dobré pozici a Hájek vrací vedení domácímu týmu. Ale také vanižila do vítkovického malého bloku. Šmíč posouvá na Rostislava Gatnára a ten našel. Rostislava Gatnára, ale nevyšla mu přidávka. Polastav v plém pošlu teď, ale ještě Gatnár. A Rostislav Gatnár na podruhé. Zaslali Jan Pazera jako jeden z trenérů. Tím najdeme třeba Matěje Brněčku, teď velká šance Jana Natová, který Lukáš Bauer ukázal kvalitní semafor, ale další chyba Mladé Boleslavy, která už plní. A Jan Zoufalý byl to hodně mimo. Teď ale nečekaný odraz, který může vše rozhodnout, protože Marek Matejčík dává gol. Tak nepříjemná situace pro Mladou Boleslav, která má tři branky, navíc Vítkovice jsou u balónku. Šebesta, je to gol, tak na vazování, Boleslav 6, minuta 8 sekund, ale další chyba, po které Martin Gatnár zvyšuje.